Zdravím vás všechny na streamu, případně na YouTubeovém kanále Jimmick.cz. A budeme hrát Open Transport Icon Deluxe. Budeme pokračovat v tom, co jsme již hráli. Je to pokračování série, na streamu to ještě nebylo. Takže... Staré sedíčky, já vás zdravím všechny na streamu, na mém kanále, na Twitch kanále, Jimmick.cz, případně i na mém kanále. No a koukáte z záznamu, pokud se vám video líbí, dejte like, odběr nebo napište komentář, je to zadarmo, nic vás to nestojí. No a budeme pokračovat v stavení našeho impéria. Budeme si hrát s autobusy, vláčky, letadly, případně loděma. Máme už dost peněz, jak vím. Máme rok 63, což je nic moc. Potřebujeme rok 90 na větší letiště. Možná 70, 80, nevím. Na takový to něco malinko větší, ale to nás ještě nezajímá. Takže půjdeme ale postupně zdarit zdraví na streamu. Tady se teda podíváme, tady se znám měst, které je na tabletu, města podle populace dočadit. Podíváme se do toho našeho největšího města, jmenové letadlo, jak se mu daří, tady si určitě dáme takhle zatím budovy takhle, budu vidět. Vrátím, tak to ty kruho nebudu, já bych neviděl. A tady vidím červeně z té oblasti, které vlastně nemám odchycené tou mojí dopravou. Nepodevírám tam žádný lidi. Takže by bylo dobré s tam ty lidi dostat a posílat je. Nějaký způsob na tohle tuště. Takže se tady dostavím takhle silnici.
dám jednu. Tady si dám druhou. Teď z každý ty zastávky si pošlu autobus. A pošlu si ho odtud. A pošlu ho tady do toho polesí. A tam ho budu jenom vykládat, jo? A nechávat prázdný. Ale pak ho pošlu do ty přestupní, aby nabral nějaký vodík, jo? A opačně zase z toho polesí do toho. Zase přestupní do toho polesí a následně do toho úvodu, jo? S tím, že v tom polesí je zase všechny vyložím. A ten autobus pošlu, mám další dva autobusy. Tady tu oblast mám vyřešenou a teď z toho polesí mi jezdí autobus, jo, a bude mi tam ty lidi jenom vozit, nebude mi je tam prostě a jednoduše odvážet, jo. A udělám si ještě na autobus a ten z toho polesí bude jezdit přímo na letiště, jo, a tam bude ty lidi taky nechávat. Takže to bude autobus další. Část. Opět budu muset řešit dvěmi tady teda musím řešit, co tam postavili, tady tu silnici takhle postavilo mi to tu silnici až tam. Tak, tady chci mít takhle, no ale tady tu stavku nikdy nepostavím, jo, tak blízko, jak bych chtěl já, nejbližší můžu postavit až tady, dřív už ji nemůžu postavit, ale vzalo mi to všechny tyhle ty, a pak tady chci teda zastávku, ale tady už se to otáčelo. No, to nemůžu, to není ideální. Já bych potřeboval takový tak. S tím, že teda tady se mi podaří tohle, to se mi podařilo, aby mohlo tady jezdit. To by bylo teda cesta, s tím, že ten autobus mi tady nebude úplně proudit a já jsem schopný tady postavit ještě takhle dvě zastávky, z kterých budu posílat zase nějaké auta, nějaké autobusy a postavím jim tady i depo rovnou, no, aby měli další depo. Takže autobus odtud bude jezdit sem na jich a pak bude jezdit tady. Tak. Může vrazit. Další bude jezdit z západu na jich a do centrály vynecháme přeložit. Zase vytvoříme ze severu na jih a tady. No a další autobus nám bude jezdit z centrály na jih a tady na sever. Tak. A poslední autobus nám bude jezdit z jihu
prázdný, tak. Kolik máme na jihu cestujících? Docela hodně, takže můžeme těch autobusů, co budou jezdit tady na ten... To by měl být on? Ano. Z toho jihu na Hlavov. Tak jich můžeme udělat víc. Takhle... Ještě, takže si je pustíme. Tak. Oni nám to odvozí na ten Hlavov. To je Hlavová. Kde se nám to určitě nějak zaplní. Takže pro jistotu rozšíříme tu zastávku, aby se nám tam vlezlo těch autobusů víc. A pošleme z Hlavova na letiště. Aby jsme překládali lety cestující, teď jak potřebujeme. A dáme tam klon a dáme tam tři. Zatím jo, oni tam nebudou moc cestující zatím. Máme teda nějakým způsobem, ale jak vidíte, tak už tady jsou nějaký cestující a na letišti také. Nemáme tam moc balíku pošty, ale to nám nevadí. Naopak, jo. Chceme prostě mít ty cestující na tom letiště, jo. To nejvíc. Tak to, jak to vypadá v polesí, žádná sláma, jak to vypadá na středu. Tady jich máme 120, 40. Nějaký nakládáme, nějaký vykládáme. Jo, nějaký nám odjeli. Tato míhu už jich je jenom 300. Ono tam nějaký přibydou, jo, časem. Takže, když to moc ne to, tady bych určitě omezil z toho jihu nějaký, jo, a jenom bych kontroloval, ať mi tam prostě nejezdí nějaký autobus, který místama ty lidi moc odváží, takže naloží a vyloží, jo? Tím jenom vykládaj. Tak to vypadá, že jenom vykládaj, to je v pořádku. To mě jeho. No, uvidím teda, až tam pojedou nějaké další autobusy. Ne, tady ti nakládají. Ale kam jdou? No, na Hlavu, to je správně. To je dobře. No, tady bychom mohli to upravit, aby nemuseli jít tak dlouhou trasu. Takže tu zastávku dáme i tady. Tak. To bude Hlavových. A oni budou jenom jezdit Hlavových Hlavou, jo? Budou je rychlejší odvážet. To jde. No a tady jich je 150, jo, tam už je jenom 107, takže tady určitě to nakládání tady dáme jenom přiložit, jenom tak prázdné. A ještě to dáme tak, že pojede z polesí. Taky přeložit a nechat prázdný, no. Takže tenhle upravíme autobus. Pár letadla. To bylo naše letadlo. Takže potřebujeme to letadlo nahradit. No a nemáme tady samozřejmě cestu.
nastupující. Bohužel. Přijíme o všechny cestující, kteří tady byli. Letadlo vypustíme a vrátíme se zpátky do Hlavova. No. Tady máme nějaké letiště, které nám tady postavil. Víš, kamaráde, 70 milionů. Máš 4 letiště, no. 250 železničních oblastí, 30 systémičních oblastí a 1068 silničních oblastí. Dva vlaky, 36 silničních vozidel a 6 letadel. Půjčeno ještě. Je dobré. Vidíme. Tam máme cestující, tak v pořádku. Tady už nejsou hrany, no. Se to zase naplní trošičku, jo? To podařilo zastavět, taky, tak taky vyrostlo něco. To problém není. Ten hlavok, no. Jdeme teda na tom výtoň. Tady nám to
teda postavil tady. Teď teda začínáme pomalu na novo. Nemáme žádnej. 6, jo, to je nic moc. Pokrytí máme. Nějaké, tady si postavíme určitě tady. Tady. Taky. Kde máme depo? Tady. Takhle. Pojedeš tady. Tady se skoro ještě. Potom pojedeš. Sem. A z centrály to odvezeš sem. No. Takhle. Vzít. Ještě teda. Máme tady postavit jednu. Tak, vytávku. Testy to budu taky vozit ten. No je divný. To nebylo cestující, no. Tak. Hromadí, tak je budeme vzít zase dál. No. To je náš plán. Určitě chceme autobus a autobusy chceme všechny rovnou vyměnit. Takže rovnou vyměň. Super. Přemýšlím, že ho rovnou koupím, no. Možná to nemám, no. Pozor na to. Takže... potřebuji vydělat rychle prachy. Potřebuji nějakých lidí. Potřebuji cestující. Tady mám. Tady mám. Takže potřebujeme letadlo. A odkud to pošleme do Hlavova. Tam jsme to upravovali, tam by měli lidi být. Pojď milion, pojď. No, půl tam si bylo, tak. Jo. To máme. Co jsme chtěli. Tady odsud. Zatím vozit nebudem. Takže
naše letadla, které tam lítali. A ty budeme muset upravit, aby tady nemá a aby nám letělo tady na to letiště, jo? Menší limit, no, to je jasný. To bude startovat. Tak se přiletí teda nějaký letadla. Protože nemáme dost, no, to je jasný. Máme jenom 5 milionů. To se půjčí maximum. Takže se můžou lítat. Letadla chcou. Tak uvidíme, že se vykrá nějaké letadla. My máme havraní Vítonín. Takže tady určitě taky. Chceme, aby nám to něco vytalo. Tohle, kde jsem. Jo. Tak. Tohle jede sem. Jde sem, no. Tak. No a doufejme, že to máme všechno. Tady teda uděláme silnici. Tady chceme určitě město. A ne. Který tady budou, jo. Takže dáme prostě spoustu silnic. Tím vlastně zamezíme
si myslím, že je zatím OK. No a... Naše město může růst? Oni s přehledem. Myslím si, že tady problém není. Tak. No a... Tady nemáme, tady máme nový. Ne, nemáme. Tady jsou dvě druhý. To tady určitě nechcem. Nám vyskočí hráč letadla. Takže... Vyskočí... Majáky, ty nikdo nezbije, to je v pořádku. Tiska. Ale tady nic nemáme. Máme zboží, co tady vozíme.
odrážíme odtud do toho města. No my už ho tady nemusíme, my už můžeme vykládat na tom letišti. Jo? My ho nemusíme překládat. Má přes 38 minut, ale ještě v pohodě. Já jsem měl do hodinky jenom, nic ne. A to končím, jo, takže přes 500 000 výborný. Jo, a tady už není žádný zboží. Jo, tady nejsou cestující žádný, takže jenom tady. Thank you.
Takže... Normálně mi zaskočilo. Omlouvám se. No, už je to se lepší, než se chtěl pít. Tak zkusíme a máme odhalení a to není dobrý, takže můžeme jít do jiného města. Tady jsme červený a musíme počkat, až budeme zase oranžový. Ten tady vozí něco do továrny sem. Ale to vypadá. Musím dát krabice. Na tom letiště. Přijímá zboží nebo ne? Přijímá. Tady zboží přijímá. Pro muzice. A chceme aspoň, aby byly dva. Kolik tam bude zboží, no? Takže toto nebude zboží, toto přiveze dobytek. A tohle vozí pšenici. Máme tady další farmu někde? Nemáme. Co tady stavěl? Už tady. To je lepší vozit vlakem, ne? Je rychlejší. Postavíme stanici. Tak. A... Tak, to
takhle. Nemůže. Stále čerpat ty farmy, jak zřídí ten dobytek, jo, a dovezou to sem a snadu udělají prostě zboží. Jo, tady zboží čeká, takže tady můžeme přidat auto, co nám vozí zboží. Stavět ještě stanice, protože bude mi málo. Thank you.
máš co schovat. Takže Rukonova. Spousta. No, už to můžu
jsme to mohli vozit na letiště chvíli blíž. To je jedno. To už je pár kroků vlastně. Tak to nevadí. A vozíme to zboží. No. Jede nám tam vlastně spousta aut, který nám tam budou ukládat, jo? Takže... Podívejte, tam budou ukládat, tam úplně tak dvě. Jo, ty pojedou zase opačně. A ty po čtyři. Jo, a to už může zase tam. To je super. Jo, ty to tam objedou. Takže to můžou objíždět dvěma. Jinde. Ten, tady jede armáda. Další zboží. A ten nám vyložil, takže to je dobré. Pustil nám tím pádem obě dvě ty auta pryč. No, oni to můžou takhle obět. To bylo zaseknutý, tak to můžou opět. No a teď se nám tady začnou hromadit, no. Tady první vlak.
jako já bych to teda zboží rozjel jenom sem, no. Počkat, až oni
nej přiveze i zrý. To se ještě dočkáme. A pro naše to tímhle ukončil tenhle ten díl. Doufám, že se vám video líbilo. Deno, dejte lajčík, odběr nebo koneček. Případně napište komentář. To bude úplně nejlepší. Tady mám pauzu, aha. Já to nepřibývá. Takže potom. Tak máme ropný tanker, výborně. Příště si můžeme postavit lodní dopravu. Aby jsme mohli vozit ropu a dělat z ní také zboží. No, zboží se používá pro růst toho města vlastně. Jo. Je to farma omezila zemí. Je to je možný, ona možná časem umře úplně, jo. Ale tady už nám jede vlak. Tady bychom mohli nakládat tady, jo? Nebo překládat na nějakým letišti, který jde to. A máme na nový letadlo Darwin 300, takže to si tak příštím díle ukážeme, je to největší letadlo, který tady je. Je to 350 lidí a 50 zbytků. Pošty, případně pokud letadlo představíte, tak vyveze víc, to si pak ukážeme. Jo? A tady ty letadla si nahradíme, ty pokojiny si nahradíme těma Darwinama. A ty druhý si potom nahradíme Concordama, které tady budou. Ty budou lítat rychleji, takže to bude zase menší. A budou lítat rychleji. Tak další. Přijel vlak a máme tady 346 krabic. Takže nám to tady hezky ty automobily všechno odvozí. Tak nám to tady odvozí, opraví se. Super, rychlou lodí, ne pomalou, a tady přidáme prostě repa, aby měli po cestě, aby se mohli případně opravit, tak, no a tím bych teda ten dnešní díl nějakým způsobem ukončil, protože vlak už přijel, on chce přijel i ten druhej, za chvíli přijedou další, jo? Takže super. Máme hotovo, jak to vypadá tady. Můžeme už postavit něco? Ne. Takže nic. Co s ceností? Máme odvezeny? Nemáme. Takže musíme naklonovat nějaký vozy. Je tady tohle.
že to odvezeme. Je dobré. No a tady si teda zbavujeme krabici, jo? Zboží. Tady vozíme do tohohle města. Tady do toho. Vlastně královy břavy. Tady se nám rozmíštají krásně. Co 20 dní, což je super. Tady mají silnici kolem, můžou kermí silnici. Krásně to funguje, už máme 68%, jo? Takže bomba. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, víte, co máte dělat. A zdarec!